Ahoj vážení přátelé, vítejte u mé další večerní kávy z Filadelfie, z Ameriky, z výstavy Pax Amplact. Máme za sebou další den, máme za sebou sobotu, což je samozřejmě den, který je absolutně nejvíce nařachaný. Jednak samozřejmě lidma byla tady i celá řada oznámení, která rozhodně zvedla nemalou vlnu zájmu například Renegáti, respektive Renegade Game Studios, tak oznámili, že budou vydávat novou edici slavného RPGčka Werewolves. To je něco, co samozřejmě mě osobně velmi potěšilo a je vidět, že obecně celý ten biznis okolo RPGček, takže se mu velmi daří protože pokud je takovéto oznámení s takovou pompou, jakou bylo uděláno, s trailerem, se vším, tak samozřejmě nasvědčuje tomu, že RPGčka je něco, co musíme brát vážně, co nemůžeme jen tak přehlížet. A mě to těší, protože k RPGčku mám samozřejmě velký a kladný vztah. Na výstavišti už se třeba i vyprodalo nové RPGčko o vetřelcích Alien, takže už ani tady nemůžete koupit, což mi malinka to mrzí, protože já jsem si ho pořídit chtěl a chtěl jsem si ho dovízt domů. A nemůžu, protože už ho tady nemají. Uvidíme třeba ještě zítra vyštrachají, nějakou jednu, dvě knížky, aby přece jenom ukojil svoji touhu, ale malinka to se obávám, že se mi to nepodaří a že bohužel se budu muset po vetřelčím RPGčku podívat někdy příště. Dneska mě ten den na výstavišti hrozně moc překvapil. byl to den, který samozřejmě je nejrušnější. Je to sobota, je to den, kdy se mi míří ohromná spousta lidí, kteří se sem nedostali v pátek, nedostanou se sem v neděli a jedou sem právě na sobotu. Takže čekal jsem, že ta výstavní plocha bude více zaplněná lidmi, bude těžší se dostat k jednotlivým stolům, bude těžší se vůbec pohybovat na výstavišti jako takovém. A to se ukázalo jenom taková špička ledovce ve finále. výstaviště bylo dneska neuvěřitelně nařachaný. Byla tam strašná tuna lidí. Stát uprostřed, té oni tomu říkají free play zóna, což znamená, že máte v podstatě k dispozici jenom obrovské lány, stolů a židlí a můžete si tam sednout s jakoukoliv hrou chcete. A stát uprostřed této zóny a rozlídnout se doleva doprava, a to byl pocit, který vám rozhodně vzal dech, protože kam jste se podívali, tam všude byli hráči, seděli u stolu, hráli hry a ta atmosféra byla naprosto neuvěřitelná. Na druhou stranu bylo velmi obtížné se dostat k nějakému stolu. A i já jsem dneska hledal třeba nějaký jenom obyčejný stůl, kam bych si mohl sednout třeba na schůzku s nějakým herním designérem a v podstatě jsem ani nemohl najít někde místečko, protože všechno bylo zaplněné. Lidé hráli i na chodbách na zemi, protože už nebylo kde jinde hrát. Je tady určitě vidět, že celá ta akce má ohromný potenciál k a myslím si, že do budoucna bude mnohem ještě větší než je teď, protože bylo vidět, že lidé už. Neměli pomaličku si kam sednout, všechno to bylo zaplněné. Já jsem dneska neměl moc možnost hrát běžné hry. Dneska v tu sobotu za mnou přišla velká spousta herních designérů, kteří chtěli konzultovat prototypy, takže dnešek jsem měl hodně vyhrazený na tuhle část. Což je vlastně moje práce, kterou tady na výstavě Pax Amplac dělám pro českého vydavatele Czech Games Edition, kteří tady samozřejmě také jsou přítomní a ukazují tady většinu svých her. A samozřejmě největší tahák je hra Sanctum od Filipa Neduka a velký hit je tady i hra Ledger od Ondry Skoupého. Obě dvě hry jsou tady nejen k vidění, k zahrání, ke koupi ale je to opravdu něco, za čím tady hráči jdou. Abyste třeba mohli vidět, jak vypadá prezentace Czech Games Edition, tak já jsem vám připravil takový malý klip, který vám za malou vteřinku pustím. A Czech Games Edition tady nemá prezentaci přímo v té výstavní hale, protože oni velmi často dělají to, dělají to třeba i na veliké výstavě Jenkon v Indianapolis, že místo toho, aby byli vlastně přítomni v té velké exhibition hall, tak si pronajmou místnost hned vedle. A ona ta místnost má velkou spoustu výhod, protože je tam klidnější prostředí, a můžete si tu hru zahrát celou, což kolikrát na tom výstavišti nejde, tam vás velmi často uprostřed toho dema někdo vyšoupne ven, protože hold musí u toho stolu obsloužit víc lidí, je tam velký tlak, a je tam velký schon a neustále vám někdo stojí za zády a kouká přes rameno. Tak ta samostatná místnost samozřejmě poskytuje mnohem větší herní komfort. No, a krom toho samozřejmě může být otevřená mnohem déle a může být otevřena i dříve, než je ta samotná výstavní část, která začíná v 10 a končí v 6. Když to třeba místnost Czech Games Edition tady na výstavě Pax Amplat je otevřená od 9 do 9. Takže hráči můžou přijít ještě předtím, než se otevře výstaviště a můžou zůstat i po té, co se výstaviště zavřelo. No a takhle to tam dneska vypadalo. Já jsem se dneska moc chtěl dostat ke hře Frosthaven. Já jsem sliboval, že se pokusím dát dohromady nějaké detaily právě o této veliké pecce, která se na nás chystá, která bude příští rok na Kickstarteru a která navazuje na veliký úspěch Gloomhavenu. Já jsem na dnešek i přislíbený rozhovor s autorem, což znamená s Isaacem Childersem. Nicméně se to nepodařilo, protože výstaviště bylo tak plné lidí, a samozřejmě jeden rozhovor pro velká média střídal druhý, no a potom na nějakou malou deskofobii z Evropy. Bohužel už nevyzbyl čas. Nemám to Isaacovi vůbec za zlé, já jsem s tím ve skutečnosti vnitřně počítal. Uvidím, jestli se nám to podaří zítra. Určitě se pokusím u něj zastavit a zlanařit ho právě na nějaký rozhovor pro náš YouTube kanál, aby jsme měli i ty informace v češtině a byly dostupné. Snažil jsem se dostat i ke hře Out na stánku Leather Games. Nicméně to se mi také nepodařilo, protože oni jedou zhruba tak dvě dema denně, což je strašně málo. A navíc ta dema jsou dlouhá a bylo na nich velmi vidět, že sami moc neví, jak tu hru na veřejnosti prezentovat. Protože je to samozřejmě legacy, kampaň, skryté informace a Měl jsem z nich pocit, že malinka to váhají, kam až chtějí tu veřejnost v tento okamžik pustit. Až bych skoro, skoro doporučil to, co třeba i udělali Horrible Games z jejich hrou King's Dilemma, kdy oni vytvořili vyloženě demo balíček, v rámci kterého tu hru prezentují. To samé třeba se stalo s hrou Detektiv, kdy byl speciální případ, který byl určený právě na výstavy, jako je toto. Možná, že by mohli zkusit něco takového, ale chápu, že teprve s tím začínají a mají nějaké zkušenosti, které ještě třeba budou potřebovat trošičku vybrousit. Ono to samozřejmě není tak jednoduché. A třeba pro Leather Games, jako pro vydavatelství, tak je i tohle nová zkušenost, protože Root je vystřelil někam úplně do dimenzí, kde možná ani sami nedoufali, že jednoho dne budou. A teprve teď se snaží s tím úspěchem, který jim Root přinesl, a který samozřejmě afektuje i jejich budoucí hry, tak se s ním snaží nějakým způsobem operovat. No nicméně já jim budu držet palce, samozřejmě hru Out budu nadále sledovat a pokusím se k ní dostat zítra, stejně tak jako třeba ke hře Divinity, která je tady také k vidění a také jsem ještě nepodařilo k ní dostat. Ale jednu věc jsem si očkrtl a to je hra, která se jmenuje Return to Dark Castle. Castle Tower. Return to Dark Tower. To je hra, kterou chystají Restoration Games, které jsou známy tím, že vezmou hru, která byla vydána kdysi v deskoherním minulosti, v tomto konkrétním případě v roce 81, a vezmou ji a přenesou ji do současnosti. Samozřejmě, že ji přeleští, trošku naheskají a pošlou ji zpátky na pulty obchodů. Takhle se k nám dostala třeba hra Rivalové v originále Downforce, Což je podle mě velmi zajímavá, a suprová a zábavná závodní hra. A takhle se nám dostal na stůl i Fireball Island, což je absolutní nonsens záležitost, kdy na herním stole máte ostrov se sobkou a pouštíte si po něm kuličky. Je to věc, která samozřejmě po herní stránce neosloví hardcore hráče. Asi si těžko dokážu představit, že byste si zahráli. A třeba Through the Ages nebo Marstera formaci a pak si zatím dali Fireball Island. I když možná, že by to vlastně dávalo smysl, že si hezky odpočinete. Každopádně já jsem si třeba Fireball Island pořídil na Kickstarteru, mám ho doma a je to hra, která mě baví právě tím, že na stole můžu mít sopku a pouštět po ní kuličky. No a úplně na stejném gimmiku, což znamená na něčem, co je postavené hlavně na tom pocitu úžasu, tak staví hra Return to Dark Tower, která přináší a, obrovskou černou věž. Je to takový krumpelenc, který máte uprostřed stolu. A ono to různě bliká, vrtí se to, kroutí se to, a padají z toho lebky a tak podobně. A navíc to samozřejmě, protože jak jsem řekl, že Restoration Games mou něco, co bylo v deskojerní minulosti a potom to vyhezkají, tak tady udělali to samé. Ta původní věc, která samozřejmě byla jedna z prvních, nebo možná úplně první desková hra, která měla nějaké elektronické zařízení, se kterým jste museli operovat, tak v té nové verzi budete mít tu centrální věž napojenou na svůj mobilní telefon přes Bluetooth a bude to vzájemně mezi sebou komunikovat. Což znamená, že když do té věže vhodíte třeba plastovou lepčičku, což tam děláte velmi často, tak ta aplikace v mobilu vám to zaznamená, vyhodnotí vám to a dává vám nějakou informaci. A já jsem byl připravený tuhle hru v podstatě nemít rád. A, a Snažil jsem se tomu hrozně bránit, protože ta hra nebude laciná a za chvíli bude Kickstarter a já mám svoje peníze rád a rád bych je věnoval na charitu nebo si za to koupil alkohol a prostitutky, a, ale... To, to samozřejmě je veliký problém, protože já tu hru asi potřebuju. <laughs> Dneska jsem si ji zahrál a hrozně moc se mi líbila. Je to hra, která samozřejmě vám nedává moc komplikovaná pravidla. Je to pořád hra, která vznikla téměř před 40 lety. Což znamená, že to, co vy tam můžete dělat, je, že si podsapkáte figurkou po tom okolním herním plánu a buď si s někým zabojujete nebo odstraníte nějaké lepky, které vám v podstatě zdražují uh, jednotlivé akce od straní té plánu a snažíte se uh, následovat uh, scénář, který uh, v té hře je a příběh, který se vám snaží ta aplikace vyprávit. No ale mezi tím házíte lepky do té centrální věže uh, a, samozřejmě, že otevíráte různá okna, z nich se sypou zase ty lepky ven a vy musíte umístěvat do té herní krajiny a, ten pocit, kdy ta aplikace vám řekne, a země se zatřásla a věž se roztočila, a ona se opravdu roztočí a rozbliká, a teďka z ní začne všechno padat, tak je prostě hrozně super. A, a musím říct, že i ten scénář, který jsme třeba hráli, tak nebyl nezajímavý a je vidět, že ta hra potom bude mít docela velkou budoucnost, protože rozšiřovat něco takového tím, že je tam aplikace v mobilním telefonu a vy vždycky můžete říct, že tady tenhle ten objective marker, což znamená prostě nějaký generický žetonek třeba s číslem, v jednom scénáři představuje to a v druhém scénáři ono, tak vlastně vám to umožní dělat až skoro nekonečné množství různých variací a scénářů a příběhů a všechno to do sebe dát a ta hra prostě působí hrozně hezky. Takže mě to překvapilo. Jak moc jsem si to užil, přestože samozřejmě je to primitivní záležitost, vůbec od toho nečekejte něco velkého. Úplně s naprostým klidem můžete tuhle hru dát na polici právě vedle Fireball Islandu, který úplně stejně nemá žádnou deskoherní hloubku a jenom si tam pouštíte kuličky po sobce a bavíte se tím, že jste schodili do moře nějakou plastovou figurku tak tady se zase budete bavit tím, že uprostřed herního stolu rotuje velká černá věž a padají z ní lepky a otevíráte jednotlivá okna, respektive dveře a koukáte se dovnitř do té věže a tam kolikrát svítí nějaký symbol, což vám řekne, že vy tuto tu akci vlastně nemůžete používat, protože je prokletá a potom to na někoho svítí nějaký jinak. Je to prostě zábava. Je to zábava, je to je to desková hra, která už přece jenom je na pomezí s hračkou jako takovou, takže je to trošku desková hra, trošku hračka. Určitě to nebude hra pro každého, ale já asi ten chystaný Kickstarter budu muset podpořit, protože mě to bavilo. A to jsem se opravdu hodně dlouze rozpovídal o celé jedné hře. A to jsem úplně v plánu neměl, ale nějak mě to, to uneslo. Takže já to pro dnešek ukončím, půjdu si odpočinout. Zítra se pokusím zahrát si více než dneska. Doufám, že mi to prominete a že se uvidíme ještě jednou v neděli večer mého času pro vás víc než pravděpodobně v pondělí ráno. A pokusím se teda dohonit ty tituly, o které si nejvíce píšete. Snad se mi to zadaří a uvidíme, udělám pro to samozřejmě maximum. Do té doby se mějte krásně a děkuji, že se koukáte. Ahoj.